Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, vedle mě stojí Lukáš Beňas. Lukáši, ahoj. Čau, čau. Jak se cítíš? No ale super, atmosféra je tu parádna, ľudí viac ako som čakal, konkurencia je konečne taká na úrovni, takže som zvedavý, čo to bude. Konkurence je tady velká, protože vítěz, absolutní vítěz může získat profikartu. S jakými ambicemi do soutěže vstupuješ ty? Je to právě ta profikarta? Až také ambície zas asi nemám, ale úplně nejspokojnější by som bol, keby som sa dostal do finálu. Samozřejmě ta profikarta je sen. Jsou tady dobří soupeři, můžeš zmínit někoho, koho považuje za tvýho největšího soupeře? Víš, popravdě ani nevím, kdo je na soupisku. Ale čo som videl v šatni nejakých chalanov, tak niektorí boli fakt na úrovni. Je Diamond Cup tvoje první letošní soutěž, nebo už máš letos něco od závoděno? No, na Diamond som sa musel motivovať slovenským reprezentačným podujatím, takže už je to v podstate tretia súťaž. Ešte predtým bola taká amatérska, na ktorej som sa tiež zúčastnil, takže toto je tretia súťaž, potom ešte bude nasledovať jedna a dneska, no, tento rok to bude asi posledná. Plány do budoucna máš po Diamond Cupu, myslím příští rok a takhle, budeš ještě závodit? Určitě, určitě se chystám a chystám se právě na Arnolda v budoucí rok do Španělska. Ve Španělsku. Jak probíhala tvoje letošní příprava? Byla jiná než ty předchozí? Zkoušel jsi něco nového, nový postupy v tréninku nebo v jídelníčku? Jasně, každý rokom upravujem a zdokonalujem to od poslednej súťaže a keďže nemám žiadného trénera ani nikoho, kto by mi nejakým spôsobom radil, tak si všetko riešim sám a snažím sa sám vychytávať posledné detaily a opravovať to tak, aby to bolo vo finálnej forme čo najlepšie. Môžeš třeba zmínit jednu vec, ktorou ses letos o sobě dozvedel, ať už v tréningu nebo v jídelníčku, ktorá je lepší než to, co zdial v letech predchozích? Tak napríklad nemôžem tak veľa sekať vodu a uberať vodu, protože jsem potom moc prázdný a vyschnutý. Takže vodu troška podržím a pohrám se s ním a uvidím, co to spraví. Takže kolik jsi třeba pil včera a kolik toho vypiješ dneska, jestli vůbec něco? Včera jsem mal asi 3 kávy a nějaké 2 deci destilky a dneska jsem mal už iba jednu kávu a žádná voda. Co sacharidy? Včera asi 1,5 kg sacharidov, dneska to ještě dotlačám tak pocitovo. Ale už jsem celkom plný, tak už asi nebudem hrotiť. A jdeš rýži nebo něco, co chutná trošku líp? Včera jsem začal na rýži, prvé 4 dávky, potom jsem pokračoval na piškotoch a na nějakých sladkých žemlách, dneska jdem iba na krovkách a Oreo. Takže to si to užíváš vážně? No už je to lepší, jako po minulé roky, kdy jsem trpel a jedol iba samotné rýžové chlebíky a takéto ty základné věci. Co si dáš po soutěži? Všetko. Zmiň něco, lidi to hrozně moc zajímá. Zmrzlina, na to sa tento rok teším a potom asi klasický mekač. To je hezký, budeš mekáči bez trička nebo tam budeš řádně oblečený? To záleží od toho, ako sa umiestním a aký budem spokojný s tým, ako tu dopadnem. Ak budem v tej finálovej šestke, tak budem hodiť choly perma celý deň. Ak nie, tak sa budem troška schovávať a doľaďovať formu na budúce roky. Já ti přeju tu finálovou šestku, ať se ti splní cíle umístění s tou formou, hodně štěstí. Děkuji pěkně. Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, vedle mě stojí Chapol López, kulturista, který soutěží ve fyzíku, to je úžasná postava. Chapol, hello. Hello. How do you feel? I feel very good, a little bit hungry now, but this will be good to be on stage, that you be done and ready for fight more. Chapol má za sebou semifinále, je unavený, je hladový, zeptám se, o co bude teďka jíst. What will you eat right now after prejudging? I think it will be a very big burger. How much? So much as possible. dá si nějaký burgery, zeptám se, jestli už může pít. Can you drink now? Not yet actually, because I need to be more harder and not so bigger actually, so I need to just drink not so much. Pít ještě nemůže, může jenom jíst, musí být trošku tvrdší, takže ta voda tam být nesmí. Chapol, what's your competition history? I have been competition in Norway before, won Norwegian championship for 2 years ago. After that, I competition in Arnold Classic, and they told me I was for big, I was for muscular, so I need to be more softer to the next competition. So I will do now. I'm much smaller now. I have do a lot of cardio, not so much workout, eat a lot of hard diet, just because lose some size for fit in the competition now.
Chapel v minulosti soutěžil na norském národním šampionátu a na Arnold Classic, tam mu řekli, že musí být trošku menší, musí dělat hodně kardia, musí se zmenšit do fyzik. Chapel, we talked yesterday and you told me that your ambition is pro kart, but you wanna earn it in men's physique and then compete in classic physique, is that right? Yeah, that's true, because the plan was competition by classic bodybuilding, but didn't have pro kart there, so I want to get a pro kart now, so I can go to classic physique, because I feel much better now, because my symmetry, my physique, my pose, everything is will be perfect for classic physique in for the future. Je to tak, Chapel by chtěl získat profi kartu v men's physique, aby pak mohl do classic physique, jak víte, tak classic physique zatím ještě není v Evropě, takže právě Diamond Cup je jednou ze soutěží, kde může získat tu profi kartu. Chapel, tell our viewers how much you weigh, because if they look at you, they would guess much more than what you actually weigh. Yeah, that's true, because for me it's very important to be so light as possible, and now I'm just 68 kilo, but people think I'm 18, so it's crazy. So for me, it's quality is much important than just how you are, because it don't matter if you are 80 or 90, so far you don't have symmetry. So it's very important to have just think about symmetry and quality. Chapel mi potvrdil, že je opravdu mnohem menší, než by lidi typovali. Lidi mu typují 80 kg, ale on ve skutečnosti váží jenom 68 kg. Jeho cílem je udržet si estetiku, udržet si tu kulatost, krásu svalů, kterou má teďka. Nechce mít širší pás, nechce zbytečně nabírat kila jenom kvůli tomu, aby nabral kila. Chapel, you are inspiration to many with your crazy physique. You have probably one of the best physiques here, not just for men's physique, but for anyone, for bodybuilding and any competition. Do you have any inspiration, any role models in the fitness industry? Actually, since I was children, my inspiration was Arnold. Actually, Arnold. Yeah, because before I know he was a bodybuilder, he's an actor. He Arnold and Van Damme, Rambo. So, but that was my inspiration since I was 8 years. So this is how I follow. For my future, so that is my biggest inspiration actually. But my physique, I love this Frank Zane. He's amazing pose, amazing physique. He's not so big actually, but he beat people just like 100 kilo. That's crazy. So yeah, so I like about the sport. I like to bring old school back when it is why I want competition classic physique, because I think I can bring back the old school style. So that I want to the future. Chapel je moc rád, že bude classic physique, protože to je kategorie, která přinese ten old school look, který nejen on vyhledává. Má rád Arnolda, má rád Franka Zejna a i podle nich do určité míry formuje svoji postavu. Chapel, you told me that you moved to Czech Republic, why? I moved here because study actually, I study architect, so I moved here for exchange, but I love it to be here, I love the culture, I like the architect, I love the history, so I love to just move, just for, maybe my next move is USA, so just, I like to just move everywhere, so. So you enjoy it in Czech Republic more than in Norway? Norway has different quality here, they are different quality, so every space has different quality, but I love the Czech Republic so far. Chapel se přestěhoval z Norska do České republiky. Českou republiku si užívá, je to úplně odlišná kultura, ale je to kultura, která se mu líbí. Přestěhoval se sem vlastně kvůli studiu, protože studuje architekturu. Chapel, good luck today. I hope you make your dream come true and win that pro card that you probably deserve just because of I can look at you and see the crazy aesthetic that nobody here has. That's my opinion. Good luck. Thank you very much. Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, nacházíme se na Diamond Cupu v Žilině a vedle mě stojí český fyzik závodník Aleš Lamka. Aleši, ahoj. Čau, všechny zdravím, mějte se. Jak se cítíš? Tak, je to docela dobrý, trošku až na tu zimu, mohlo by být malinko teplejc, ale jinak to tady vypadá perfektně, paráda, diváci fanděj, co víc? Ty miluješ závodění, kolikátá je tady to už tvoje letošní soutěž? Do prčic, tak to směr, jo, letošní čtvrtá. Jak jsi dopadl na těch předchozích? První. Jak to dopadne tady? No doufám, hele, šel jsem s tím sem, že bych se rád dostal aspoň do finále, protože jsem myslel, že tady bude třeba 25-30 kluků. No zjistil jsem, když jsem teďka šel na pódium, že nás tady je 6 a že jsem ve finále, že vlastně je cíl. Gratuluju. Děkuju. Jak hodnotíš kvalitu soupeřů tady, protože podle mě to je úplně něco jiného než na českých soutěžích? Hele, já jsem sám vždycky překvapený, člověk si říká, kouká do zrcadla a říká forma dobrá, ale pak přijde sem a říká, co já tady zase dělám, sakra.
takže člověk nikdy neví, hele. Ty jsi měl poslední soutěž před měsícem, je to tak? Je to tak. Jak se... Mistrovství České republiky. Jak se ti dařilo držet formu, protože ty jsi tady to ještě nezažil, že bys musel držet měsíc formu? Jo, ale já se snažím držet formu celý rok, takže vlastně pro mě to nebylo nic hroznýho. Já jsem akorát pokračoval, držel jsem jako kůň, držel dietu dál a snažil se ještě doledit nějaký detaily navíc. Povedlo se ti zlepšit formu? Myslím si, že o kousíček, jo, no, jako žádnej drastický zázrak se nestal, ale kousíček jsem to ještě stáhnul a myslím, že nějaký pár gramů svalových hmoty jsem ještě taky zvládnul nabrat. Já tě sleduju na sociálních sítích, takže jsem teďka viděl jeden nějaký výkon na dřepu, můžeš se pochlubit? Ano, v dietě pár dní teďka vlastně dva dny dozadu, možná tři, jsem posunul osobní rekord, teda jsem 195 kg, no. Jak si to jako... Týmitérka fyzikářský. Jak si to představuješ takhle těsně před soutěží, zvedat těžký váhy, dokonce i osobní rekordy? Hele, já to rád všechno dělám tak nějak obráceně, než se to má dělat, prostě rád prostě dělám, co mě baví. Takže zrovna byla nějak nálada, tak jsem to zkusil, no a dopadlo to. Děláš to takhle už hrozně dlouhou dobu, nebo jsi začal třeba poslední rok? Myslím, že všechno děláš úplně jinak než ostatní, neděláš tolik kardia, teď jsi ho začal nově, jíš hrozně moc, lidi by ti řekli, to je objemová dieta přece a prostě ne, děláš to jinak. Hele, začal jsem jako každý, prostě přečetl jsem si články na internetu, jak se má držet odvodnění, jak se má držet sacharidové vlny a jak se má 3 hodiny dělat kardio denně, abys vůbec něco zhubnul. Samozřejmě jsem si to vyzkoušel, fungovalo to, ale prostě cítil jsem se hrozně, nebavilo mě to vůbec. No a řekl jsem si vlastně, proč tohle to všechno dělám. Já jsem začal tenhle sport dělat kvůli tomu, protože mám rád cvičení, mám rád prostě hodně jídla a tak. No a propracoval jsem se prostě k tomu, že cvičím jako blázen a to díky tomu můžu hodně jíst. Necvičíš jako blázen, cvičíš jako superhuman. Like a superhuman, yeah. Ty máš vlastně hodně moc fanoušků díky YouTube. O čem je tvůj YouTube kanál? Na svém YouTube kanále se snažím lidem jakoby poradit, jak správně cvičit, jak správně jíst. A hlavně se jim snažím naznačit, že prostě právě nemusí dělat žádný tyhle drastické věci, dělat třeba hodiny kardia, aby měli nějaké výsledky. Spíš prostě dělat, co je baví, hned od začátku správně cvičit a mít nějaké rozumné výsledky. Bez zbytečných, drastických nějakých, já nevím co, manipulací a podobných věcí. Mohl bys si zmínit nějaký 2-3 věci, které dělá většina lidí, ale ty jsi zjistil, že to není zrovna optimální a lidi by to měli dělat jinak, takový ty největší chyby nebo mýty? Já na soutěž neodvodňuji, sacharidové vlny taky nedělám, no a kardio, který miluje každý a hned se mě ptá, kolik hodin kardia hnedka mám začít dělat, tak já většinou začínám dělat kardio až tak třeba řekněme měsíc před soutěže, když prostě už na něj jakoby přišla doba, tělo se mnou bojuje a nechci ubírat jídlo, tak právě přidám nějakou práci navíc a začnu dělat kardio, no. Poslední otázka, na podzim si jel hrozně moc soutěží, na jaro máš teda 4 soutěže, plánuješ i podzim? Určitě, plánuju podzim, nevím, jestli to bude takhle šílený jako minulý rok, možná ne, protože fakt to byl masakr, řekl jsem si, že to zvládnu samozřejmě, jak říkal jsem superhuman, ale byl to masakr, no, to byl, jsem měl jeden týden, jsem měl snad i 4 závody, víkend, středa a zase někde sobota, to byl masakr a radši si to trochu sklidním na tenhle ten podzim, no. Ambice tady bylo v finále, to se ti podařilo, máš po semifinále větší ambici nebo jsi spokojený? Hele, tahle kategorie nikdy neví, i kdybych vypadal sebelíp nebo sebehůř, už se mně stalo, že vždycky to, nebo ne vždycky, ale stalo se mně, že prostě to dopadlo vždycky, kolikrát to ještě řeknu, stalo se mně hodněkrát, že to dopadlo úplně jinak, než jsem si představoval. Někdy jsem si říkal, sakra, vypadám úplně na prd, byl jsem první a jednou jsem si říkal, sakra, vypadám 2x líp než minulý týden a skončil jsem někde 8, že opravdu nevím, nechám se překvapit, já jsem si sem došel, s formou jsem spokojený a... Ještě nějaký vzkaz pro tvoje fanoušky YouTube nebo Aleše Lamky přímo? Všem bych vám chtěl poděkovat, že držíte palce, mějte se hezky a dělejte, co vás baví.